Já jsem včera slyšel jakou zajímavou věc, on byl včera bylo výročí, teďka nevím kolikátý, atentátu na Kennedyho a byla 60, kolik je to let. A byla taková zajímavá úvaha, byl nějaký religionista, který tam povídal a říkal, že vlastně mluvili o konspiracích, jo, konspirační teorii, a že opravdu je přímá úměra, kde vysledovat, čím víc jsme se stávali ateisty, čím víc jako se stávalo, jako jsme přestali čarovat kolem toho světa přes náboženství, tak tím víc hledáme konspirační teorie. Jo? Pořád potřebujeme mít něco, co je taky jako tajemného. Tak zajímavá úvaha, která mi vůbec nenapadla včera, jenom doplňuju. A krásný film na to téma, co říkal Krištof, je Nedívejte se nahoru, Don't Look Up. Viděli jste to? Kdo to viděl, ten film? Doporučuji, je to na to téma, co Krištof říká, povídá, je to fakt jako, jak jsme úplně opravdu v pytli, jo? Jak je skupina lidí, která kouká nahoru a vidí, že se něco děje, a ta druhá říká, ne, nic se nahoře neděje, protože my se díváme dolů. Tak. A díky moc, otvírám téma, je spousta témat, informačně nabitý to bylo, tak dezinformacím, co vás napadá? To obecně kyberprostoru. Tamhle máme ruku. Zdravím, já jsem Natálie a já jsem chtěla něco říct k té pravdě. Já si myslím, že na to, co je pravda, to záleží na osobní interpretaci. Kdo potvrdí, že je něco pravda? Pravda bude vždycky jenom to, čemu my sami věříme. A je to jenom o tom, jestli my přesvědčíme i ostatní o tom, že budeme mít tu stejnou pravdu. Tak to je jenom taková vsuvka. Je to s tím modrým nebo zeleným nebe, jak říkal Krištof. Takže co je to pravda? Pravda je to, co si každý sám myslí a každý má svoji pravdu. Takže a globální pravda bude ta většinová myšlenka, co bude převládat. Ale vlastně i ta pravda, vlastně pravda, co je pro někoho pravdou, může být pro někoho lží, když to tak vezmeme. Tak jenom taková myšlenka. Jasně. Děkuji. Je to, mluví se, že ten postmoderní svět vlastně definuje pravdu, že pravda je, pravda o té věci je to, jak se o té věci mluví, že jo? Tak to se stává pravdou. Děkuji. Takže já, dobrý den, Matyáš Vlach. Já jenom musím velice pochválit, protože tato prezentace byla naprosto skvělá, úžasná a změnila mi v skutku celý můj pohled na toto téma. Hrozně jsme se to užili s Matyášem, se tady úplně zasmáli všemu a fakt úžasný, takže děkujeme a děkujeme Krištofovi fakt jako. Fantastický, děkuji. Děkujem, to Krištof rozhodně zaslouží. Tak. Takže dobrý den, jsem Petr Chlum. Chtěl bych tady zase říct shoutout Krištofovi. Měl to fakt hodně dobrý, musím říct, že takhle by se podle mě měli dělat prostě prezentace, že prostě by lidi neměli být vážní, měli by se trochu zasmát. Ale teď mám hlavně tady otázku na vás. Jako vlastně jsou dvě. První, jaký je vlastně rozdíl mezi konspirační teorií a vlastně dezinformací, protože vlastně jako takhle. A ta druhá, co vlastně lidi jako nutí to vlastně vymýšlet, já, jako jestli je to jejich, jak to říct slušně, jestli je to vlastně jejich koníček, nebo jestli jsou vlastně znuděný, protože není to vlastně, je to vlastně ve všech prostě vrstvách společnosti, jak těch vysokých, tak těch nižších. Je to vlastně všude, tak jenom taková otázka na vás. Děkuji. To může být otázka na všechny. Já si myslím, tak rozdíl mezi, že jo, konspirační teorie, že si vlastně vytváříme různé alternativy, jak se nějaká věc mohla stát, vystřelaným 11. září, jo, taky máme spoustu konspirační teorií.
Ta dezinformace přece jenom jako to chceme, buď je záměrná, že chceme někoho prostě upravit pravdu, vymyslet si pravdu. A, takže to asi takhle, nevím, asi tu definici. A proč to děláme? Já si myslím, že to, co tam třeba Krištof měl ty prezentaci, tak jako jsou tam opravdu lidi, Vrábel, nebo Reichl teda teďka, to jsou většinou lidi, kteří mají už nějaký průšvih, jsou dost často v nějakých, jak se to říká, insolvencích, že mají, jak se to říká, mají do dluhy? Exekuce, děkuju. Exekucí jsou dost často mají exekuce a dost často to dělají opravdu jako ekonomickou záležitost. Je to prostě jako, já myslím, že Reichl jako je toho ukázkou, nebo aspoň já jsem o tom přesvědčený. A jinak já jsem to říkal na začátku, že pro mě vlastně byla zajímavá včera ta úvaha, co jsem včera slyšel v té televizní debatě, že opravdu tím, jak se nám ztrácí to zakotvení toho magického, který byl zakotvený teda v tom Bohu a v tom náboženství, tak potřebuje, velká část lidí potřebuje mít nějakou představu, že prostě něco je nad námi. A tak si to tak jako upravujeme a dáváme si do toho tu současnost. Jo? Takže já si myslím, že to je tím, že předtím nám někdo říkal, že teda prostě tady máme Bibli, ty věci se jako staly. Já teďka vůbec nechci dělat diskuzi o víře, ale tím, jak ta západní společnost je víc ateistická, tak si hledá prostě možná nějaký nový náboženství nebo nějakou novou magii, která se právě zobrazuje potom v těch konspiračních teoriích. A dovedu si představit, že jsou lidi, kteří to fakt baví, protože jako, to možná může být docela zajímavý koníček si říct, jako, ještě zkusím, co mi všechno sežerou. Jako, jo. Myslím, že to někteří i politici u nás dělají, budu teda nestranej, ale apoliticky, ale myslím si, že jako, já si fakt myslím, že někteří naši politici přední budou zkouší, co jim ještě projde, jako, že pouštějí neuvěřitelné věci a říkáte si, to už přece nemůžou ty lidi jako tomu věřit a stejně to prostě. Tak můj názor, ale možná máte jiný tady ještě. Děkuji. Tak, dobrý den. Jsem Matuš Proben a rád bych přispěl do tady té diskuze takovou jednou věcí, která... Jo, jenom zmáčku a pak mluvím. Jo, děkuji. A takovou jednou věcí, která v tady té, ačkoliv skvělé prezentaci, tak nebyla, což je za mě... Takové důležité téma, což je budoucnost dezinformací a jak by mohla vlastně vypadat do budoucna a jak by mohly ovlivňovat ty lidi, protože já mám pocit, že s tím, jak teďka do tohohle světa vyrůstá tady ta naše generace, která vyrůstá už s internetem a je od malička obklopená všema těma informacemi, tak si myslím, že, a to není žádný tajemství, to je potvrzení, že naše generace daleko lépe rozeznává dezinformace od... a jako tu pravdu od té lži, co se týká těch informací, že třeba starší generace tomu uvěří daleko více. A oproti tomu ty mladší, tak to daleko lépe umí poznávat. A že ačkoliv se najdou pořád lidi, dejme tomu hloupější nebo nějaký, který třeba se nechají jednoduše ovlivnit, tak pořád si myslím, že jich postupem času bude méně, obzvlášť pokud se na to zaměříme. Takže to jsem chtěl takhle přispět ohledně budoucnosti dezinformace. Já bych tomu chtěl hrozně věřit. A zase včera jsem to taky říkal, čistě reprodukuji ze Zlína, kdy tam jedna účastnice konference mluvila o průzkumu, který se dělal a z tého vyšlo zajímavě, že vlastně nejvohroženější generace jste vy, z hlediska dezinformací. Jo? Je to taky přímo měrný toho, kde se ty data získávají. A já neříkám, že to je můj názor, jenom možná se zkuste podívat, já jsem to nenašel, nehledal jsem to, ale je to docela zajímavá úvaha. Takže očekávám, že samozřejmě ta starší generace nebude tak jako kriticky se dívat na to, ale taky ona konzumuje daleko menší množství informací z těch médií, jo, z toho z kyberprostoru. Jo. Tak jenom uvaha. Ono, logicky by to znělo to, jak to říkáte. Já jsem si to myslel, pro mě to byla nová informace. Předpokládám, že už všichni vidíte v programu, že tam bude coffee break. Tady ještě tak. Výborně. Diskutujeme. Lenka Tampierová, učitelka. Mě zaujaly, jsem si tady napsala P
perspektiva, z jaké se na tuhle problematiku díváme z různorodého věku. Vy se na to díváte jinak, než se na to dívám já ve svém věku, a jinak se na to dívá třeba můj táta, který mu je 70. A myslím si, že ty dezinformace jsou taky cílený na různou věkovou kategorii různě. A má to podle mě nějaký cíl, nějaký záměr mocenský. Musí ty lidi z toho nějakým způsobem profitovat. Nebo ten, kdo to dělá. A je to další věc, kterou jsem se tady napsala, že je to vlastně, ten svět je tak komplexní, tak složitý, že ta ztráta té spirituality, která nám to nějakým způsobem vysvětlovala, tak je nahrazena těmihle narrativy, těmi příběhy, které nám pomáhají pochopit, co se kolem nás děje. A jestli kdysi dávno v pravěku nebo ve starověku lidi věřili nebo vytvářeli pohádky a byli schopni prostřednictvím toho pochopit, jak svět funguje, tak my si to tím nahrazujeme těmihle příběhy. Jsou to takhle pověsti, jsou to vlastně takhle pověsti. Takhle to chápu a potřebujeme to proto, abychom pochopili, abychom zůstali nějakým způsobem v souladu s tím, co se kolem nás děje, protože jinak se z toho zblázníme. Já bych vrátila to téma také k tomu duševnímu zdraví, což je hlavní téma téhle debaty. A já vidím nebezpečí především právě u těch starších občanů v tom, že je to psychicky zasahuje a oni skutečně psychicky trpí. Já nevím, jak na tom vlastně je mladá generace a jak se dezinformace, jak působí třeba na ně z hlediska toho duševního zdraví. Jestli to způsobuje tak velkou nejistotu, jakou vidím třeba u svých rodičů. To je moje otázka. Z tomu se dostalo. No, máme zkušenost, že ono se začne velmi hezky propojovat. Potom, až budou ty další příspěvky, tak se nám ty témata začnou propojovat, protože už jenom to obrovské množství informací, které mají, tak vlastně ví o všem. Ovšem, nejsou ty informace o hezkých věcech. Že jo? Jako, obecně se mluví o tom, že tím, že máme ten informační tok, jako že člověk před 100, 150 lety tak věděl, co se dělo, já nevím, v okruhu 20, 30 kilometrů, teďka my se ráno probudíme a už víme, že se na druhém konce tamhle se válčí, tamhle spadlo letadlo, tamhle se stalo tam tohle, jo, a že vlastně od rána už slyšíme ty negativní informace. Tak ještě teda jsem řekl. No, tak já si myslím, že to náboženství přesně pomáhalo těm lidem, že si všichni si to potřebují odůvodnit, jako proč tady jsme a i ten smysl života a tohleto. A že pak právě to je spojené i s těma depresema, si myslím, že potom jim to dávalo nějaký smysl a tím pádem měli nějaký jako každodenní cíl a věděli, jako na čem pracovat a že po té smrti ještě něco je. A potom teda neupadali, jako se omlouvám, že teďka tady jsem začal mluvit o těch depresech, ale že si to prostě potřebují odůvodnit, jako proč tady jsou a každý potřebuje nějaký ten smysl. A že když pak nemáme to náboženství, tak se snažíme hledat ty další konspirační teorie, aby jsme si to mohli právě všechno odůvodnit. Ale spíš právě, já bych se soustředil na to, že není jako jedna pravda, kterou mají všichni, a prostě spíš bych se snažil jako porozumět, kdo má jakou pravdu, protože někdo si může myslet úplně opačnou věc, co si myslím já, ale je to jako jeho pravda. A myslím, že to pomůže člověku, že nemusí si všechno označkovat a může spíš jako se snažit porozumět a chápat, jak to mají ty ostatní, stejně jako je to s LGBT a s tou homosexualitou, že prostě snažit se ty lidi pochopit a ne se snažit jim jenom dokázat, že já mám pravdu a oni se mýlej a obráceně. Tak, super. Díky moc. Díky moc za diskuzi.